poslední, komu chci poděkovat, je paní profesorka Vondrová, které bych rád i předal slovo, protože jak vidíte, tak bude prvním speakerem dneska. Tuto akci od samého začátku pořádáme společně s pedagogickou fakultou, protože bychom popravdě nevěděli, jak ji pořádat bez ní, protože to, že vůbec existuje něco se zkratkou DVPP, jsme se dozvěděli tak nějak úplně ad hoc, myslím, že při nějakém obědě nebo kde to bylo, protože prostě s tím jako nemáme ty zkušenosti, není to náš jako denní chléb, takže všechno to formální zajištění přes ministerstvo, akreditace, to bychom tenkrát si vůbec neuměli představit, vůbec jsme nevěděli, co to je, takže ta pomoc z pedagogické fakulty byla opravdu, opravdu významná. A než teda předám slovo, tak bych rád uvedl, že profesorka Vondrová je velmi aktivní, co se týče učitelství matematiky, je vedoucí katedry matematiky a didaktiky matematiky, je ve vědecké radě pedagogické fakulty, je předsedkyní SUMI, tedy Společnosti učitelů matematiky, a je aktivní v jednotě. Co jsem nevěděl, a dozvěděl jsem se to až včera, když jsem si to chystal, je, že vystudovala i učitelství zeměpisu a angličtiny, tak možná třeba bychom tam někde, uvidíme, jestli se to tam někde projeví dneska. A mimo jiné teda připravuje docela mamutí akci na rok 2028, kdyby se v Praze měla konat International Congress on Mathematical Education, takže pokud za 4 roky vás ještě bude stále trápit výuka matematiky, tak zdá se, že by se v Praze měla konat mamutí akce pro 4000, 3000 účastníků. Uvidíme, kolik se jich sejde. Takže tím bych rád předal slovo a mikrofon. Název mojí přednášky je dosti obecný, ale samozřejmě nemůžeme předpokládat, že tady budu hovořit o všem, čemu bychom měli ve výuce věnovat pozornost, protože toho je opravdu spousta. A spíše se budu soustředit na to, kde si myslím, že ty pojmy jsou z nějakého důvodu, kterých uslyšíme později, důležité, aby je ovládli žáci nejenom ti, kterým matematika jde, ale taky i středně dobří žáci a nakonec i žáky, které bychom mohli v matematice označit jako slabší. Ale na úvod ještě musím předeslat velmi důležitou věc, že já se tady sice budu věnovat zejména obtížím žáků a co s nimi můžeme dělat, ale jistě nemám takovou naivní představu, že bychom didaktikou, tedy způsobem výuky matematiky, mohli ovlivnit všechno. Ty příčiny obtíží žáků opravdu mohou být mnohé, jsou tam určitě velmi důležité psychologické a osobnostní charakteristiky žáku. Někoho také prostě matematika nezajímá, zajímají ho jiné předměty, takže i přes naši snahu, kterou se snažíme třeba motivovat nebo ho vést k tomu, aby té matematice porozuměl, tak on prostě nemá o to, nebo on nebo ona, proto nemá velký zájem. Pak samozřejmě velmi důležitá je obtížnost učiva samotného. I kdybychom se rozkrájili, taková algebra bude prostě pro žáky obtížná, pro většinu žáků, až na ty nejvíce nadané. A to, o čem my můžeme hovořit, je, jak tu obtížnost učiva trošku snížit a jak to žákům přiblížit, tak aby tomu lépe porozuměli. No a pak samozřejmě velmi důležitý vliv rodiny, ale i širší společnosti. Určitě jste mnozí z vás byli na mnohých přednáškách profesora Kuřiny, toto je jeho téma, který velmi přesvědčivě ukazuje, že vlastně pokud ve společnosti není nastavení na to, že vzdělání je důležité, že vzdělání v matematice je důležité, tak opravdu škola má omezené možnosti, jak s tím fungovat. No a my budeme se zabývat tedy těmi příčinami, možnými příčinami didaktickými, a z toho už trošku plyne výběr těch témat, které jsem pro dnešek si připravila, protože to jsou témata, kde cítím, že ty didaktické příčiny mohou být velmi důležité a že vlastně, když upravíme způsob výuky, někde třeba jenom málo, tak bychom mohli mít dobré výsledky. A zase jsou tady ty dvě důležité věci, které jsem už zdůraznila, nemůžeme rozhodně zabránit všem obtížím
žáků. Ovšem jsou určité didaktické praktiky, o kterých již víme, ať už ze zkušenosti, anebo i z výzkumu, který jsem třeba sama vedla, nebo jsem se na něm podílela, anebo také jsem o tom četla, samozřejmě, že vám pravidelně sledují didaktické časopisy zahraniční, abych viděla, co se děje. Tak tam už můžeme jako trošku říct, ano, když budeme učit takhle, tak to může mít v posledku takové negativní důsledky, takže pojďme se podívat, jak to změnit. Takže ta tři témata, která jsem vybrala, jsou ta, která jimiž se zabývám dlouhodobě. První jsou slovní úlohy, tím myslím tedy slovní matematické úlohy, ale samozřejmě v posledku to ovlivňuje i slovně formulované úlohy, třeba i v jiných předmětech a samozřejmě také v běžném životě, v dalším profesním životě žáku. Potom je to míra v geometrii, čímž myslím záležitosti délky, ale zejména obsahu a objemu. No a konečně je to kombinatorika, kterou trošku navazují na ty slovní úlohy, takže mám to v té prezentaci opačně než tady. Takže ještě jednou jsou to témata, kde vidím, že je velký potenciál vlivu didaktických přístupů. Nebudu v té prezentaci mít tolik téměř žádnou teorii, ale přece jenom jedno musím říct, a to je řešení slovní úlohy, protože to není až tak přímočaré, jak bychom si mohli myslet. Aby žák byl úspěšný při řešení slovní úlohy, tak musí projít několika stádií. Nejdříve tady musí nějakým způsobem porozumět textu, potom tam jsem zvýraznila jenom ten pojem situační model, protože jsem zvykla ho používat. Situační model znamená, že už jako mám představu o tom, o čem ta úloha je, ale také, že už mám představu o tom, kdo jsou ti aktéři a jaké jsou mezi těmi aktéry asi vztahy. Potom je to vytvoření matematického modelu, nebo také říkáme matematizace, to známe z české literatury. A vlastně mělo by to správně být tak, že to abstrahujeme z toho situačního modelu, vytvoříme nějaký výpočet, uděláme rovnici, nebo může to být třeba i nějaký diagram, graf a podobně. Potom provedeme výpočet, vyřešení rovnice a podobně. No a pak je zase velmi důležitá část, kterou žáci často vynechávají, a to je provedení semantické zkoušky, a to nejen v kontextu té úlohy, ale řekněme i každodenního života, jaké máme zkušenosti, jestli to má smysl, to, k čemu jsme my přišli. A samozřejmě ten kolaps žáku může přijít v kterémkoliv kolaps jako řešitelského procesu, tady myslím, může přijít v kterémkoliv té fázi. Ale já se budu zabývat pouze takovými, kdy v podstatě ten žák přeskočí tu fázi situačního modelu a jde rovnou na ten matematický model. A vidíte, že tam jsem teď napsala, že na základě XXX, protože mi vlastně víme jenom to, že to není na základě toho situačního modelu, ale jak uvidíte na těch konkrétních ukázkách, tak je to na základě různých povrchových charakteristik té úlohy a já to budu nazývat jako povrchové strategie řešení. A to je tedy konec té teorie. Důležitý je ten pojem situačního modelu. Ještě jednou zdůrazňuji, že to není jenom porozumění textu, ale představa situaci a představa o tom, jaký ty aktéři tam jsou a jaké jsou mezi nimi asi vztahy. A teprve potom ty vztahy nějak matematizujeme. A půjdeme na nějaké konkrétní ukázky. Ty ukázky jsou vybrány z matematiky druhého a třetího stupně a vycházela jsem buď to z TIMSSu, pokud je máme, nebo z přijímacích zkoušek jednotných, anebo z didaktického testu matematického, právě proto, že tam máme ty větší vzorky a dovedeme tam něco říct třeba i z hlediska statistiky nebo výzkumu toho dané chyby, ale samozřejmě v žádném případě nemůžeme hovořit o tom, že to je tak plošně. Ale nám teď nejde o to, abychom vyčíslovali, kolik žáků se toho dopouští, ale spíš, že ten jev tady je a že přetrvává vlastně až do maturity a bohužel se objevuje i mnohokrát na vysoké škole, i třeba u studentů bakalářského studia matematiky. Tak začneme jednoduchou slovní úlohy. Poprosím vás, abyste si ji přečetli. Je opravdu velmi jednoduchá, je pro šestý ročník. A když to porovnáme, tak zjistíme, že se to vlastně liší jenom tím, že v té pravé straně máme 1,5krát kratší, protože tam jsme vyměnili nedělní výlet než sobotní, takže by to mohlo svádět a ono to opravdu svádí.
V obou případech máme, je správná odpověď pomocí násobení. Násobíme 19,5×1,5. Ale vpravo mluvíme o úloze, kterou můžeme nazvat úloha s antisignálem. Ono to je pěkné vypovídající slovo, protože to slovo krát, 1,5× delší, to je nějaký signál. A když ten signál působí opačně, než by měl, než je to správné řešení, tak tomu říkáme antisignál. A my jsme to zkoušeli v rozsáhlém kvantitativním výzkumu, jak to bude na žáky působit v 6. ročníku, protože ta úloha není jazykově složitá, výpočtově také ne, bylo to jako v jejich možnostech. A ty výsledky mám tady ve dvou podobách. Za prvé je tady IRT graf pro tyto dvě úlohy a tam vidíme, s jakou pravděpodobností řeší tu úlohu správně žáci s různou latentní schopností. Čím víc doprava, tím jaksi lepší žáci v matematice. My jsme to testovali na několika testech. No a vidíme tam jasně, že tam je opravdu veliký rozdíl mezi tou úlohou s antisignálem. Tady potom dole máme, stačí úplně jenom to pole úspěšnost. Když se podíváme na to první 6H1, tak tam antisignál není. A když se podíváme na 6H3, tak tam antisignál je a ten propad je tam opravdu veliký. A ještě tady shodou okolností výsledek jiné dvojice úloh, kdy ty úlohy byly vlastně stejné, ale ještě do jedné dvojice, takže byly nakonec 4 úlohy proti sobě testovány, tak tam byl nadbytečný údaj. A když tam byl nadbytečný údaj, tak tam se ta úspěšnost ještě velmi zmenšila. Takže když ta úloha měla jak nadbytečný údaj, tak antisignál, tak ze 60% se to snížilo na 17% úspěšnost u těch žáků. A tohle je jenom jeden výsledek. My jsme ten parametr antisignál testovali na více úlohách, počínaje tuším 3. ročníkem až do 8. ročníku. A sice ten vliv antisignálu trochu slábne, ale prostě stále tam je. Stále je vidět, že ti žáci si neudělají situační model, ale vlastně jdou tak, že čtou zleva, podtrhávají si případně, to takové praktiky samozřejmě jsou i výhodné, není to tak, že bych to chtěla kritizovat, ale vlastně ještě ani nedočtou a už píšou ten výpočet a tím pádem vidějí 19,5 km, vidějí 1,5 kratší a dopustí si té očekávané chyby, kterou zachycuje potom ty procentní body. No a abych dokumentovala, že podobné obtíže se objevují i v 8. ročníku, tak využila jsem výsledek TIMSS, je sice poměrně starý, protože od té doby se naši žáci 8. ročníku TIMSSu nezúčastnili, účastnili se jenom čtvrťáci, což je velká škoda. A mimo jiné tam byly tyhle ty dvě úlohy. Tam si nevšímejte té hvězdičky, neznamená to nic, že ta úloha je těžší nebo něco takového, to je z jedné moje knížky a já jsem tam měla poznámku. A zkuste si je teda přečíst a tak pro sebe si říct, jaká byla asi úspěšnost obou těch úloh u našich žáků 8. ročníku a která z nich byla úspěšnější? Tak pokud chcete, zkuste říct, která byla, nebo zkuste ukázat, kdo si myslí, že byla úspěšnější ta první úloha? A kdo si myslí, že druhá? Dobrá, tak vidím, jaký máte úspěch, takže druhý z vás měli úspěch. A to bylo, vidíme, že ta úspěšnost je poměrně veliká, 86%, zatímco ty první je 56% zhruba. Ale důležité je, že více než čtvrtina vybrala tu možnost B. A to proto, že to je prostě zase ten vliv antisignálu. Správná odpověď je A, ale protože tam je, že má více, a nemá o 3 bundy více, tak je výsledek, tak ty žáci vybrali výsledek B. Když to dělám s našimi studenty při didaktice, tak tohle to jde většinou úplně na začátek, aniž bychom hovořili o tom antisignálu. A zatím se mi opravdu stává v jednotkách případů, že by řekli, že ty bundy jsou složitější. Většinou řeknou, že složitější je to druhé, protože tam jsou dvě proměnné. Ale u nás se ukazuje, že ti naši žáci jaksi v tomhle tom jsou celkem kovaní, není to jenom na základě této jedné úlohy, ale i těch dalších z toho TIMSSu třeba, že tohle jim poměrně docela jde. Tak,
Další taková nadužívaná věc je přímá úměrnost, nebo vůbec teda úměrnost. To s tím asi máte mnohé zkušenosti. Já ukážu zase tady dvě úlohy z našeho výzkumu. Tak nejdříve jednu. Nemusíte samozřejmě řešit, jenom si prostě udělejte ten situační model. No, tak to je úloha, kterou myslím, že budete se mnou souhlasit, že je celkem jednoduchá. A potom je tady druhá úloha. No a teď už si vám asi jasné, proč jsme to takhle formulovali do toho našeho výzkumu. Ta první úloha má takovou povrchovou strukturu, která připomíná přímou uměrnost, ale přímá uměrnost to není. My jsme to v souladu se zahraniční literaturou nazvali aditivní úloha, protože tam se vlastně sčítá nebo odčítá, zatímco ten poměr je v té pravé. A zase si můžete tipnout, jaké jsme měli průměrnou úspěšnost. Tady je ukázka toho, co se stalo s tou proporční úlohou mezi 6. a potom 7. až 9. ročníkem. Tam jsem už nerozepisovala ty jednotlivé ročníky, všechno máme v té knize a není potřeba. No a vidíme, že celkem podle očekávání tam úspěšnost dosti vzrostla, protože ta úloha byla pro žáky potom jednodušší. No ale když se podíváme, co se stalo s tou aditivní, tak s tou aditivní se stal úplně opačný proces. Prostě žáci se zlepšili v tom řešení proporčních úloh, ale zhoršili se v těch aditivních. Přitom ty aditivní jsou jaksi mnohem jednodušší. No proč? Souvislost s výukou přímé a nepřímé uměrnosti je zjevná. Jakmile se v těch třídách zavedla přímá a nepřímá uměrnost, začala být nadužívána a ty děti vlastně, protože byly zvyklé, že když se dělá přímá a nepřímá uměrnost, tak takhle to vypadá, tak oni si vlastně už nedělají ty situační modely a přecházejí rovnou k matematizaci. Zase ukázala jsem pro rychlost jenom jednu takovou dvojici. My jsme to testovali ještě v mnoha dalších variantách a vlastně všude tento trend se projevil. Aditivní se výrazně zhoršily ve smyslu obtížnosti nebo zvětšily a proporční naopak. No a teď se už podíváme na to, jak to vypadá v maturitním testu. A shodou okolností jsme včera obhajovali u nás, nebo tady já ne, ale student náš obhajoval diplomovou práci, byl to Jiří Doubrava, je tam nahoře, to je tam napsáno. A on v rámci té diplomové práce pracoval asi se 13 tisíci výřezy přímo žákovských řešení, které získal od Cermatu. A analyzoval způsoby řešení u slovních úloh řešitelných rovnicemi. Jak víte, tam je jedna ta úloha, nebo minimálně jedna, kde je napsáno řešte rovnicemi. A on to analyzoval, zjišťoval tedy ty správné strategie řešení, úspěšnosti ty už známe. Ale mimo jiné se také díval na to, jaké obtíže, respektive jaké nesprávné strategie se tam objevovaly. A určitě tam byly takové obtíže, jako že žáci sestavili rovnici, ale spratně ji vyřešili. Tak to nás celkem nezajímá, tak prostě je potřeba s nimi nacvičit řešení rovnic. Ale nás spíše zajímá, kdy se objevují ty projevy, které jsme viděli teďkon, to znamená těch povrchových strategií řešení. A to on tam, chvála Bohu, také sledoval, takže vám můžu ukázat některé ukázky. Ta úloha vypadá takto. Já tam dám i rovnou i řešení, to je zase z jeho diplomové práce, a dám tam i úspěšnost. Že 3 body dosáhlo 44% žáků v tom jarním testu. A zase nemusíte řešit, ale určitě si dovedete představit, jak by se dala udělat ta rovnice nebo soustava rovnic. Tady je jeden způsob řešení. On v té diplomové práci má vždycky asi 6 nebo 7 různých způsobů řešení, které vedou ke správnému výsledku. No a podíváme se na ty dvě věci. Já jsem předtím řekla, že je nadužívaná přímá uměrnost, ale ona je spíše nadužívaná trojčlenka. Protože trojčlenku děti, nebo mnozí žáci, já jsem zvyklá říkat děti, jak se omlouvám, mnozí žáci či studenti střední školy jsou zvyklí brát jako ten algoritmus, kterým se řeší slovní úlohy. Takže se ji snaží v případě, že tomu nerozumí, což je ten podle mě lepší varianta, jakože se k tomu uchýlí, ježíš, jak já vůbec nevím, o čem to je, tak tam něco použiju. Ale horší varianta je, že vlastně ani nenapadne, že by tam nemusela platit a vlastně vůbec se nepokusí o ten situační model.
Takže první řešení, které ukážu, je trojčlenkou, kdy teda tam ten žák vidí 250 korun, to dá 150%, 100 korun, 150, pardon, je X. Zase my jsme samozřejmě s těmi žáky nemluvili, tak my můžeme jenom spekulovat, k čemu tam došlo. Jo. Ale takovýhle, to jaksi není vyzobené jedno zajímavé řešení, prostě řešení trojčlenkou, tam bylo v těch nesprávných řešeních strašně často. No a potom klíčová slova, tohle myslím, že je ukázková strategie klíčových slov. A sice 3x, tak to je jasné, tak x je tady zřejmě tedy ten Petr, 3x to je ten Radek, 150 přičteme, protože tam je přebývá, plus x to je ten Petr, minus 250 dáme minus, protože chybí. A protože často je tam nula, tak tam dáme také nulu. Jo? My se tomu smějeme, já se tomu samozřejmě také jak se usmívám, ale je to trošku znepokojivé, protože ono to taky nemusí být tím, že ten žák by byl v fózovkách hloupý. On možná moc dobře ví, že to správné není, ale prostě neumí řešit slovní úlohy, nebo by je třeba vyřešil, kdyby nebyla potřeba rovnice, jako to my nevíme. Jo, tam bohužel ty výřezy neukazují tu průběžnou práci, takže nemůžeme ani potom s jistotou říct, tolik žáků dělalo tohle, tolik žáků tohle, protože oni si to vlastně řeší někde na papíře a potom to přepisují, takže tam nedostáváme to úplné řešení. No a je tam úloha, která jsem, já jsem je nazvala bonus, protože se nedá zařadit ani sem, ani sem. Jsou jako maturant. To je maturant. No a teď zase říkáme si, Ježišmarja, Pythagorova věta, no jak na to přišel, taková pitomost. No ona to je pitomost, jo, ale až se dostaneme později k tomu, jaké jsou možné příčiny, tak ono to tak nemusí být, že ten žák, on si žák asi nemyslí. Já si myslím, že se skutečně nemyslí, jakože tohle je správné řešení, no ale má nějakou rovnici, tuhle tu rovnici zná. Proč zrovna tam takhle dal ta čísla, těch 450, myslím, že je 3x150, že tam jak se něco z toho využil. Ale zase ta základní příčina je v tom, že si vlastně neudělal ten situační model. A zase musí brát také v úvahu to, že to je nějaká stresová situace v té maturitě, jo? Že kdybych třeba na to měl čas, tak by na to přišel. Takže nechci to úplně schazovat, ale spíš jde o to, abyste věděli, jaké různé možnosti se můžou objevit. A já ukážu, protože mám těch úloh hodně, ale vyberu jenom některé, které si myslím, že jsou lepší. A když tak se vrátím, když bude čas. A to asi čas nebude. Jo, takže dáme, tohle ten vynecháme. To když tak potom uvidíte v té prezentaci, ještě dám k dispozici. A další je to z roku 2018. Zase z jara, ten náš doktorant analyzoval vždycky jarní termín. Zase dám i řešení. A úspěšnost, tady tedy průměrný skor vidíme a ta počet bodů 3 dosáhlo pouze 34%. A ještě bych tady upozornila, že tady k tomu testu máme i vynechanost. A vynechanost této úlohy, nebo vůbec slovní úlohy, je vždycky absolutně největší. Tady byla zhruba 37%, přičemž průměrná vynechanost celého testu byla asi 9%. Ty důvody asi jsou jasné, ono samozřejmě, když máme něco vynechat, tak něco, co je dlouhé a co by nás třeba zdržovalo, jo? Takže až tolik se z toho nedá vyčíst, ale zase vidíme, že ty slovní úlohy prostě zůstávají stále tím kritickým místem pro žáky. No a zase tady máme několik zajímavých řešení. První je tedy trojčlenka. Zřejmě to X bude ten kapitál, nebo ta investice, ne kapitál, ale investice, takže ten pan Kocor má 1/3 X. S tím 200 milionů se tady pracuje, jako kdyby to byl stav a ne operátor, což bylo velmi častá chyba, že vlastně žáci neuchopili to o 200 milionů a tyto případy se objevovaly opakovaně. No a pak tady máme i strategii klíčových slov, která vlastně, když se na to podíváme, tak tam máme 1/3 zase, jo, protože ta třetina tam někde je, a 1/2
a vlastně ty výpočty potom nedávají až tolik smysl, ale prostě ty, ta čísla tam jsou použita. Tak to tedy jsou potom ta strategie klíčových slov. No, já půjdu dál. Tohle to vynechám, protože to, to je vlastně to samé. Jo? To se potom můžete v klidu projít sami. Zase tady vidíte jednu trojčlenku, jednu strategii klíčových slov a ještě jednou zase trojčlenku, zase strategie klíčových slov, přičemž ani jednou to tady nevede k cíli. Není to situace přímé nebo nepřímé uměrnosti. No a teď si pojďme říct teda, proč se tam ty povrchové strategie řešení objevují. Můžou to mít mnohé psychologické příčiny, s kterými zase my nic moc neuděláme. Určitě už na úrovni prvního stupně, nedej bože na úrovni druhého a dokonce i na třetího stupně se setkáváme s naučenou bezmocností. Ten žák třeba řekne, ani mi to nevysvětlujte, já prostě slovní úlohy neumím, já jsem je nikdy neuměl. A prostě pokud tuto bariéru nepřekonáme, tak ten žák se prostě nezlepší. S tím se jinak nedá nic dělat, než ho prostě vést k tomu, že zažije několik úspěchů, aby věděl, že to jde. Kromě toho psychologové také upozorňují na to, že ten situační model je hodně kognitivně náročný a že když třeba žáci nemají naučené strategie, jak to zjednodušit, což jsou třeba vizuální modely pro řešení slovních úloh, které nám umožní třeba ty rovnice lépe vytvořit, nemusíme to všechno držet v hlavě, ale máme to na tom vizuálním modelu, tak on potom je zahlcen, jeho pracovní paměť je zahlcena a pak už je problém, protože mnohé výzkumy psychologické ukázaly, že kvalita pracovní paměti je pozitivně korelována se schopností řešit slovní úlohy a to skutečně je napříč všemi státy, kde se ty výzkumy dělaly. No, ale my se budeme dívat na didaktické příčiny a ty jsou ty, které vlastně si trošku tvoříme sami tou výukou. Často je to velmi bez děky. My vlastně úplně nemůžeme ovlivnit, co si ty žáci odnesou z té naší výuky. Nebo můžeme hodně, ale vlastně nevíme, s čím nakonec odejdou. A taky bych na ně ráda na to upozornila. Ty žáci, když opouštějí první stupeň, tak už jsou přesvědčeni o různých věcech, které můžou být ovšem potenciálně nebezpečné. Takže první z nich je, že každá slovní úloha má řešení, to je jediné nebo jednoznačné. Operaci napoví klíčová slova. Jediná přípustná cesta v řešení vede přes jazyk písmen, uvidíme za chvilku ukázky. Při řešení je nutno ignorovat případné nekonzistence s intuicí či každodenní zkušeností. V zahraniční literatuře je to nazváno velmi zajímavě jako word problem game, jakože to je taková hra o slovních úlohách a domnívám se, že i naši žáci to s námi hrají. To jsou takové ty klasické úlohy, o něm se vždycky vypravuje takhle v kuloárech, na lodi je takové ty kapitánské úlohy, jo? Na lodi je tolik kos a já nevím čeho dalšího, jak starý je kapitán a pak se jako smějeme, že ty studenti jako to nakonec z toho vypočítají. Ale oni si nemyslí, že to se z toho dá vypočítat. Oni prostě vidí, že v matematice spousta věcí jim nedává smysl. Když se na to podíváte z pohledu takového středně dobrého žáka nebo slabého žáka, tak prostě jemu v matematice nedává smysl strašně věcí. No tak to je jenom další věc. Prostě no tak pan učitel to tak chce, mám to vypočítat, tak já to vypočítám. Takže ono to tak není úplně záležitost toho, že by žáci nepřemýšleli. Říkám, ty se nepřemýšlíš, prostě on přemýšlí. On ví, že řekl třeba blbost, ale vy to tak chcete, jako by učitele. Další nebezpečné implicitní očekávání je, že v zadání jsou všechny nutné údaje a žádný navíc a všechna čísla se musí využít. Tady mám takový pěkný příběh. Tohle je jedna slovní úloha myslím, že pro čtvrtý ročník to tenkrát bylo, mě to napsala jedna kamarádka. A ta její dcera se jmenuje Míša a ta to komentovala takhle. Kdyby tam nebylo těch 25 domků, tak bych věděla, jak to vypočítat. Takže vlastně pro ní to byl nepřekonatelný problém, protože dosud se s tím ve výuce nesetkala a nyní je v sekundě a možná se s tím nesetkala stále, protože prostě takové úlohy tam nejsou. Takže co jsou ty potenciálně nebezpečná přesvědčení? Jako první krok se musí udělat zápis. O tom jsou děti přesvědčení, to se vám stává mnohokrát. Při všech našich výzkumech, kdy jsme dělali rozhovory ohledně slovních úloh, se většina dětí zeptala a musím udělat zápis. Pak se zeptala, jak ten zápis mají udělaná, protože panuje přesvědčení, že existuje jeden správný způsob zápisu.
pak si vyhledám a potrhnu slova, která mi napoví operaci, což ovšem znamená to, že děti mají návyk, že oni čtou tu slovní úlohu a vlastně nedočtou a už píšou, už najdou to první číslo, najdou klíčové slovo, udělají operaci a vlastně už vytvářejí to řešení. Což samozřejmě nijak nepřispívá k tvorbě situačního modelu. Takže první didaktickou příčinou je určitě strategie klíčových slov a signálů. Tohle je jenom malý příklad toho, s čím se můžeme setkat běžně ve třídách, kde se vyučuje matematika na první stupni, viděla jsem to i na druhém stupni, kdy se vlastně děti natvrdo mají naučit, že když je o několik více, tak to sčítáme. A když dáme úlohu s antisignálem, tak se pak divíme, že to žáci neumí. Druhý je způsob zápisu, tak tady bych upozornila tohleto úlohu, tohleto je z pracovního sešitu mé dcery, myslím, že ve třetím ročníku. A oni se učí takovýto šipkový zápis, který je jaksi užitečný, vůbec ho nespochybňuji, ale vlastně musí ho dělat vždycky. A když tam potom byla úloha s antisignálem, kterou bohužel jsem si nezapsala, ale vytvořila jsem tady jako jinou úlohu s antisignálem, ona je vlastně úplně stejná jako vlevo, jenom se tam ptáme na něco jiného a vztahujeme k něčemu jinému. A my bychom potřebovali udělat tu šipku mezi vlastivědou a matematikou, jo, museli bychom to nějak, a ono to prostě nejde. Tady to prostě přestane fungovat, ten zápis. A my jsme k tomu měli, protože to bylo v době, kdy byl koronavirus, tak jsme to dělali spolu doma. A dcera řekla, že tam je chyba, že se to nedá řešit. A je to bylo jako divné, říkám, proč by se to nedalo řešit? No prostě to nedává smysl. Pak jsme, tak jsem se to pokusila nějak modelovat, to byla nějaká situace s dětmi, tak jsme to prostě si o tom povídali, ona to vyřešila bez problému. Říkám, no tak vidíš, tak to tam prostě také napiš. No to se nedá vyřešit. No a pak jsem zjistila, že ona vlastně neví, jak udělat tu šipku, a protože neví, jak udělat tu šipku, tak ta úloha nemá řešení. A protože ve třetí třídě je vliv učitele mnohem větší než vliv matky, tak samozřejmě k tomuto řešení jsme vlastně nemohli dát nic, protože prostě z jeho pohledu to řešení nemělo. Takže už ve třetí třídě dítě přijde s tím přesvědčením, že se to vlastně jinak udělat nedá. Další didaktická příčina, kterou určitě také znáte, je, že se vlastně všude musí použít písmeno X. Já jsem tady zasedala příklady od mé dcery, že kam má člověk jenom chodit. A tady vidíte, že v prvním případě to X se tam tak jako nějak plácá, není k ničemu přidáno. Na té pravé straně je tam sice x se rovná, y se rovná, ale když se dcery zeptám, co to znamená, tak ona řekne, že neví, protože takhle to píšou, tak to tak dělají. Jo? Takže když se dítě ve třetí třídě naučí používat formálně písmenko x pro řešení slovních úloh, tak nemůžeme udělat nic horšího, než tohle ho naučit, proto abychom mu absolutně zablokovali cestu k řešení slovních úloh. Takže to, co jsem chtěla tady dokumentovat, je, že žáci jsou při řešení slovních úloh mnohdy neúspěšní, protože si nevytvoří správný situační model. A vlastně jediná náprava je vést k tomu, aby si ten situační model dělali. Ale to nestačí říct, hele, musíš si to přeci představit. Jo? To říkáme všichni, to učitelé říkají také. K tomu musí být vedení od začátku. Měli bychom jim dávat nějaké úlohy s komplikujícími parametry, například už ty zmíněné antisignály, nebo nadbytečné údaje, nebo úlohy, které jsou nedořečené a je potřeba tam o tom trošku diskutovat a zjistit, jak se to bude řešit. A tohle ale musíme dělat dlouhodobě a rozhodně to nevyřešíme nějak rychle a musíme to dělat dlouhodobě, už jsem to řekla. A teď já samozřejmě se budete ptát, co s tím, a já tady mám odpověď, protože ano. A nečítá se s tím, že fakt význam... No pod... Já nejsem učitel, jo? Jo. Ne, samozřejmě... Ano. Ne, to ne, to já jsem vůbec neříkala. Naopak, já tady se snažím říkat, že od začátku se s tím mají děti setkávat a mají se to učit řešit pomocí situačních modelů. To znamená na úrovni prvního stupně nákresy, dramatizace, jo, určitě, samozřejmě. Ale v současné době to v učebnicích tak není. Když jsme dělali analýzu učebnic prvního stupně, úloh s antisignálem je tam málo. A na druhém stupni se s tím už nemažou autoři, protože předpokládají, no tak to už jasné, takovéhle základní věci to už znají z toho prvního stupně. Jo? Takže určitě s váma souhlasím a chtěla jsem vyjádřit to.
No a my teda jsme vytvořili v rámci naší fakulty s katedrou češtiny a s katedrou psychologie takovou metodiku výuky slovních úloh. Tady na tom slajdu je potom jsou její principy, já je nebudu procházet, protože mnohé z nich jsem tady vlastně už řekla. Jenom řeknu, že takovou silnou charakteristikou té metodiky je to, že je založená na práci s textem i z hlediska češtiny a má se využívat i v hodinách češtiny pro rozbory. A teď nemyslím rozbory gramatické, ale spíše rozbory z hlediska významu. Takže já to překlikám, bude to v té prezentaci, ale ta metodika je zcela zdarma pro všechny učitele, je určená pro celý první a druhý stupeň. Zkoušeli jsme i na středních odborných školách některé úlohy, takže určitě by tam byly vhodné. Takže tím se nebudu zabývat, bych se neopakovala. A jenom velmi stručně o tom kombinatorickém uvažování, proč jsem ho tam vůbec dala. To bylo z toho důvodu, že jsou to vlastně zase většinou slovně formulované úlohy, které vyžadují zase ten situační model. A přitom výuka kombinatoriky velmi často trpí formalismy. A tady nemám na to přesný výzkum, ale opravdu mám mnohé zkušenosti z toho, když naši studenti jdou na praxi, pozorují kombinatoriku, anebo potom mají kombinatoriku učit. Vlastně u kombinatoriky je zase takový svatý grál, jsou považovány vzorce, žákům jsou zpravidla ty vzorce nějak představeny a potom dostanou procvičující úlohy. A čest výjimkám, samozřejmě, neberte to tak, že všichni učitelé prvního stupně učí strategii signálních sloh, všichni učitelé středního školy učí kombinatoriku pomocí vzorců. Jo, tak to opravdu není, ale občas se to stává. A potom z toho máme zase různá nesprávná řešení. Já tady zmíním jenom jeden takový úsměvný příklad. Případ jednoho mého doktoranda, který právě dělá výzkum kombinatoriky. On připravil takový způsob výuky kombinatoriky, kde ty vzorce jsou vlastně tam, kde mají být. To znamená na konci toho procesu jako abstrakce něčeho, co se vyvodí z řešení konkrétních úloh. Až když vlastně se naučí, že podstatou kombinatorických úloh je hledání organizačního principu a hledání způsobu reprezentace, jak to mám ten organizační princip zakreslit, abych nebo zapsat, nebo diagramem udělat, abych na ně se zapomněl. No tak tento doktorant shodou okolností ve vlaku zaslechl rozhovor z prvního ročníku studentů vysoké školy, neví, co to samozřejmě bylo za obor, a oni si říkali, co bude v písemce, a ten mu říká, no budou tam ty variace a kombinace a permutace, a ten další mu říká, a derivace tam budou taky. A on říká, no derivace tam nebudou, to je taková ta čárka nad tím. Jo? A to je ukázka toho, že vlastně ta představa toho, co je matematika, jsou ty vzorce, jsou ty počítací procedury a z toho se píšou písemky a k tomu se máme dobrat. Ale my se máme dobrat porozumění. My chceme, aby žáci porozuměli. Když ten vzorec pro kombinace nebudou vědět, tak oni si ho vyhledají, v tom problém není. Ale problém je v tom, že i tady v oblasti kombinatoriky přeskočí tu fázi toho situačního modelu a jdou rovnou na tu matematizaci. Tak. No, ale já tady ten způsob řešení vynechám a půjdu na didaktický maturitní test, jenom abych dokumentovala to, co učitelé někdy říkají, že když jdou naši studenti na praxi a chtěli by třeba tu kombinatoriku udělat trošku jinak, tak učitel řekl, no ale my na to nemáme čas prostě, tady nemáme tolik hodin, nejsme gymnaziální třeba škola a my to musíme udělat rychle a to rychle znamená, že prostě se jim opravdu promítne ten vzorec a pak se to procvičuje. A já jenom chci ukázat, že vlastně to není úplně dobrá příprava na maturitu, protože ty úlohy, které tam jsou, nejsou na aplikaci vzorců, ale vlastně stačí nám nějaká prostá úvaha, dobrá představa, anebo třeba kombinační číslo, jako takové nejjednodušší věc, kterou můžeme žáky naučit a které bude potom užitečné. Takže v tomto případě je opravdu řešení velmi jednoduché. Je to jarní test, takže ta úspěšnost tam bývá větší než na podzim, tak si můžete tipnout zase, kolik to bylo. A bylo to 41%. A na to, jak je ta úloha celkem textově jednoduchá a krátká, tak ta úspěšnost je malá. Má zase ovšem velkou vynechanost a to může být dáno tím, že to je text a je to jeden bod. Takže možná prostě ten student potom uvažuje strategicky a prostě je vynechá. A mám tady potom říkat dalších, ale ty zase vynechám, my si je můžete v té prezentaci potom dohledat.
ten komentář by byl vlastně stejný. Tohle jsem už v podstatě řekla. No a tohle jsem taky řekla. No prostě vzorce nejsou jádrem kombinatoriky. Jádrem kombinatoriky je způsob hledání organizačního principu a způsob reprezentace. A kromě toho můžeme občas najít různé náměty, že můžeme použít takzvané izomorfní úlohy, to znamená úlohy, které mají stejný model matematický. Ale my to žákům nemusíme říkat, že my můžeme dát nějaké úlohy, aby je třídili třeba podle toho, jakého typu jsou. No a tím se dostáváme úplně poslední části, a to je míra v geometrii. A já bych, jestli dobře vidím, tak mám 7 minut. Takže to přesně ukončím, nebojte. A zase teda některé ty připravené ukázky přeskočím, ale vy už víte, co bych měla říct. Chtěla bych těm ukázat, že jsou to úlohy, které jsou relativně jednoduché, žáci by si s tím měli poradit a z nějakého důvodu si neporadili. Toto je úloha, která je pro velmi oblíbená u mě tedy. No a jak to vypočítat? Máme rozhodně více způsobů. Můžeme použít vzorec samozřejmě. Může se potom stát, že žák si neuvědomí, jaká je výška. Ale my to můžeme také rozdělit třeba po kolmicí jdoucí tím vrchním vrcholem. A hned vidíme, že to je půlka toho čtverce. A nebo můžeme použít důkladné porozumění vzorci pro obsah trojuhelníku a prostě posuneme ten vrchol po horní straně toho čtverce a vidíme rovnou, že to je polovina, protože víme, co to znamená, když vypíšeme takhle trojuhelník o stejném základu mezi rovnoběžky. Zase si můžete tipnout, jaká byla asi úspěšnost žáku 8. ročníku. A já vám to asi ukážu. A bylo to 23%. Ale co bylo velmi důležité a podle mě teda mnohem víc alarmující je, že jsme byli zhruba 6% pod mezinárodním průměrem, ale v jiných úlohách jsme byli 10% nad ním, nad tím mezinárodním průměrem. To znamená, v této úloze jsme na tom hůř než jinde a vlastně než je náš vlastní standard. Čím to je, uvidíme za chvilku, protože takových úloh mám spousta. Také z TIMSSu 2007 má se dělat obsah obrazce, no tak nejjednodušší, můžeme více způsoby, nejjednodušší můžeme vepsat do obdélníku a obsah toho obdélníčku nového odečíst. Velmi jednoduchá strategie, ne? Přesto je úspěšnost pouze 50% u žáku 8. ročníku. Přitom bych si představovala, že tohle to vlastně v 6. ročníku by jaksi měli dělat. A oni to možná umí dělat v 6. ročníku a v 8. ročníku už to neumějí. Proč? Protože se mezi tím naučili x vzorců a vědí, že když se řekne míra, obsah, objem, hned musím na vzorec. Takové tendence prostě jsou u všech žáků, nebo kecám, říkám špatně, jo? U mnohých žáků, řekněme. Tohle je podobná úloha, ta je teda ze staršího TIMSSu, ještě jednodušší, to v podstatě nám stačí tam poskládat a máme úspěšnost 55%. Přitom bychom si mysleli, že tohle jsou typy věcí, které na prvním stupni budou dělat. Jo, budou rozkládat, skládat a podobně. Tak, a já se mrknu. Tohle to vám říct musím, protože k tomu není komentář. Já když jsem učila na základní škole, tak v 7. ročníku na začátku jsme začali dělat povrch a objem hranolů. A nejdříve jsme pracovali s takovými kostkami a děti měly zjišťovat, jaký je povrch, jaký je objem, když jsme si řekli, kolik má ta kostička. A všechno fungovalo bezvadně do té doby, dokud se neukázalo tohle, což byl jako kvádr. A v tuto chvíli najednou ta třída, škoda, že to nám nahrané, protože to by bylo velmi pěkné, ta třída úplně přestala pracovat a koukali na mě. A já vůbec nevěděla, co se děje. A najednou oni čekají, no to je ten vzoreček, jak to jenom bylo? To bylo něco s tím ABC. A já jsem řekla, no tak jako vzoreček existuje, ale to je nám teďko nejedno, tak to prostě udělejte stejně, jako jste to udělali předtím. A jenomže v tu chvíli ty žáci, jak se byli takový zablokovaný, to nechtěli dělat a říkali, my nesmíme používat ten vzoreček. On říkala, no můžete ho používat, jestli to umíte použít. Pak se ukázalo, že oni na prvním stupni je paní učitelka naučila tyhle ty vzorce, tak jsme to nějak jako postupně překonávali, no nepodařilo se to úplně. A pak jsem jim dala takovýhle test, takovýhle slovní úlohu. Vůbec to nemusíte číst, je to klasická slovní úloha, něco natíráme, jo, a hledáme, kolik potřebujeme barvy. A děti byly potom rozčilený a říkali, no ale vy jste nám neříkala, že budeme dělat tohleto v tom testu.
A já jsem říkala, no budeme psát na oběma povrchy rychlá kvádru. A my jsme si mysleli, že tam budou takové ty normální úlohy. Teď co myslíte, že byly ty normální úlohy? Normální úlohy byly, máme krychly. Krychle má hranu A se rovná 2 cm. Vypočítej objem a to samé s tím povrchem. A přestože tohle to byl test až na konci jako toho, jak jsme se to učili, tak tohle bylo strašně silné. To prakticky nešlo u některých jako překonat. Prostě takhle to bylo. Vzorečky chtěli používat. Někteří opravdu čekali, dokud se od někoho nedozvědí, co je to A, co je to B, co je to C. A to je špatně, protože to se nám jenom nabaluje. Protože to, co funguje na prvním stupni, protože ty žáci to uchopí pamětí, to nefunguje už na tom druhém stupni, protože těch vzorců je strašně moc. A nejenom vzorců, vemte si, kolik algoritmů je naučíme o záporných číslech, o racionálních číslech, vzorce v geometrii, pak přijde algebra. To je strašně moc vzorců. Pro žáka, který je zvyklý se učit pamětí, je to vlastně nemožné to zvládnout. A to všechno se vlastně nabaluje od toho prvního stupně. Můžeme hledat co zlepšit, určitě, u některých se to podaří, no ale někteří už jaksi rezignují a ta naučená bezmocnost se u nich objeví. Tak, já teď tady mám mnohé další příklady, zase jenom vám okomentuji, že tam jsou, až ta prezentace tam bude, tak se na ně podívejte a já přijdu rovnou k tomu konci. A tady mám zpřijímaček, výsledky. Tohle možná jenom ukážu, že když se podíváme někam do třídy, najdeme tam to, co vidíte vlevo. Vpravo, tohle to je vlastně písemná práce, jo? Takže děti se učí nazpaměť vzorce s těmi písmenky A a B a potom se divíme, že když jim dáme nějaký útvar, kde se vzorec nedá použít, tak oni nedovedou použít flexibilně nějakou strategii, aby třeba jenom to rozdělili na nějaké útvary nebo doplnili do nějakého útvaru. Tak a zase tady mám nějaké návrhy, jsou podrobné, takže si je můžete přečíst. A úplně poslední máme tohle a to jenom, proč jsem vybrala tyhle ty tři témata. Jsou to klíčové koncepty, určitě jsou užitečné pro všechny žáky. Pojem, objem, obsah, to přeci bude potřebovat i žák, který půjde do naučňák. Práci s textem potřebují všichni žáci. Současně jsou to ale náročné pojmy sami o sobě, takže je to velmi obtížné je učit. Další, co mají společného, je, že ty obtíže někdy začnou a vlastně pokračují až do té maturity. A další je, že jsou ovlivnitelné didaktickým přístupem, přičemž jsem se snažil naznačit, které ty didaktické praktiky můžou přispět spíše k jejich posílení a které naopak didaktické přístupy mohou přispět k tomu, aby se ta situace zlepšovala. Takže já vám velmi děkuji za pozornost. A na dotazy není čas, ale budu tady do večera, takže můžeme si pohovořit.